Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude něco maličko jiného, než na co jsme na tomhle kanálu zvyklí. Rád bych vám ukázal, jakým způsobem se dá vyleštit vnitřní ústrojí spouště u Glocku, tak, aby ta spoušť byla víc plynulá. Určitě mnoho z nás ví, že Glock je zkrátka udělaný jako služební zbraň, není to nic na precizní střelbu, je to zkrátka udělaný tak, aby to fungovalo co nejlíp a za každý situace. A právě díky tomu při té výrobě dochází k určitým nerovnostem, k určitým nedokonalostem na ústroji té spouště, který pak zapříčiňují to, že v okamžiku, kdy vystřílíte, tak zkrátka ta spoušť nemá úplně tak plynulý chod, jaký byste si představovali. Nezapomeňte, nemluvíme tady o broušení, ale o leštění. U broušení dochází samozřejmě k mnohem většímu odběru materiálu, což tady nechceme. Chceme jenom ty plochy, aby byly co nejvíc lesklý, aby byly vyleštěný, aby krásně po sobě klouzaly. Podíváme se dovnitř do ústrojí té zbraně, vysvětlíme si, které části se musí vleštit a proč. Zároveň se můžeme trošku podívat na tu funkcionalitu, no ale to vidíte až po intru. Jdeme se na to podívat. Hned na začátku, co budeme potřebovat na to, aby jsme mohli provést tu práci? Úplně ideálně nějakou ruční brusku, můžete to samozřejmě udělat i se šmrgl papírama, úplně bez problému, nicméně bruska vám usnadní práci, bude to mnohem rychleji udělaný. Samozřejmě potřebujete svůj Glock, to je asi jasný, a potřebujete nějakou leštící pastu, papírový ubrousky, Glock tool, abyste mohli rozdělat ten Glock a podobné věci. Nicméně všechno tady v průběhu určitě uvidíte, není to nic, co byste doma už buď neměli, anebo nešlo pořídit za pár korun, pokud se bavíme o brusných papírech samozřejmě, ne o té brusce, ta může stát kolem 1000, ale myslím si, že určitě se vám doma nestratí, takže je to investice, která se vám vyplatí. Pojďme se tedy podívat na to, co před sebou máme. Mám tady 17 Glocka, samozřejmě zabavenou zásobníku, bez náboje v nábojové komoře. Provedeme si ráno jistoty. Tak, v tom případě je zbraň v bezpečném stavu. Můžeme se podívat na rozborku. Rozborka samozřejmě u Glocku je velice jednoduchá. Nechci se tady úplně zabírat tím, jakým způsobem se Glock rozebírá. Na to se můžeme podívat v jiném videu, kdybyste chtěli. Nicméně tady jde o to vyndat si ty součásti, které budeme potřebovat na to, aby jsme mohli vyleštit. Vytáhneme, tělo můžeme odložit stranou, to nebudeme k ničemu potřebovat. Hlavní pro nás je především ten spoušťák jako takovej a ještě musíme ze závěru zbraně vytáhnout zápalník. A kromě něj samozřejmě i blokaci zápalníku jako takovou. Pokud nebudete nic namítat, můžeme se na to vrhnout. Vezmeme si brusku, máme tam takovýhle malej leštící kotouček, aplikujeme pastu a můžeme se na to vrhnout. Pojďme se podívat blízko přímo na to, co tady vlastně budu dělat. Vždycky vám řeknu konkrétně, jakou část u toho leštím. Můžeme se klidně říct znovu i proč. No, zkrátka uděláme si to trošku zábavný, tak se na to jdeme podívat. Tak tady se na to můžeme podívat trošku víc detailu, abyste viděli, co vlastně budeme leštit. Budeme leštit konkrétně tuhle plochu, konkrétně potom samozřejmě i nahoře vršek, stejně tak s hranama. Potřeba, aby to bylo hezky pořádně vyleštěný. Zároveň, jak jsem říkal, tenhle ten vršek, stejně tak kompletně všechny hrany okolo. Na zápalníku potom je to tahle část, jak můžeme vidět, je to opravdu hodně hrubý. Takže tuhle tu část i s hranama. A co se týče blokace zápalníku, tak vlastně tenhle vrchní klobouček s tou plochou i s těma hranama jako takovejma. Mimochodem určitě doporučuji nosit ochranný brejle, jelikož ta pasta z toho ráda lítá pryč. Jako první začneme právě touhletou částí. Samozřejmě nesmíme vždycky zapomenout to hezky očistit, aby nám tam nikde nezůstaly žádný zbytky po tom leštění. Tak, věřím, že to vidíte trošičku líp. Máme to vyleštěný, takže se to krásně leskne. Možná se ptáte sami sebe, jak dlouho to leštit. Osobně to leštím právě do té doby, dokud to není takhle hezky lesklý, dokud to je opravdu ten materiál už na dotek je krásně kluskej, takže v tu chvíli už nemusíte dál leštit, samozřejmě můžete to přeleštit kompletně celý, to je potom na vás, jak moc si s tím vyhrajete. Ale my si můžeme už vrhnout na další součást. Tady leštíme vlastně vršek, leštíme tady tuhletu vnitřní část, leštíme samozřejmě hrany
a leštíme i tenhle vršek kompletně s hranama. Jdeme na to. Tak, to máme přeleštěný, jak je vidět, krásně se nám to leskne, jak ta vnitřní strana, tak i ten vršek. Stejně tak jsme vzali i ten oblouk. Teď se vrhneme na tenhle vršek. Tak vršek máme taky přeleštěný, ten si myslím, že bych chtěl možná vzít trošičku i brusným papírem, tam srovnal pár hran, nicméně zkusíme, jak to bude fungovat, když tak to vždycky můžeme předělat a vrhneme se na další součástku. To je samozřejmě blokace zápalníku. Jdeme na to. Tak troufám si říct, že máme vyleštěno. Nezapomeňte u té blokace leštit i ty hranky, nejenom tu vrchní plochu. No a poslední součástka je samozřejmě zápalník jako takovej a tam budeme leštit tu hranu, tu plošku i s tou hranou, jak je vidět, tak v tomhle případě ta hrana nebo ta ploška je opravdu hodně hrubá, takže se to budeme snažit odstranit. Tak, tohle trvalo trošku díl, ještě jsem to chtěl maličko srazit, ale myslím si, že i takhle to bude velký pokrok oproti tomu, jak to vypadalo předtím. Tak to máme všechno pěkně vyleštěný, ale napadlo mě, že bychom se ještě mohli klidně podívat na tu funkcionalitu, aby jsme vlastně věděli, proč jsme to dělali. Takže máme tady konektor se součástí spouště. Ty dvě součástky po sobě vlastně kloužou těma dvouma plochama, to znamená vnitřní a vnitřní. Máme vlastně uložený takhle a při tom spouštění dochází k pohybu těch dvou ploch a právě proto musí být co nejvíc vyleštěný, proto musí být co nejvíc klouzný po sobě, aby nám to zkrátka fungovalo úplně co nejlíp. Dále jsme leštili tuhle vrchní část a leštili jsme tyhle část. To je zase kvůli tomu, že nám to vlastně klouže po sobě tímhle způsobem. Takže právě proto to musí být co nejlíp vyleštěný, aby tyhle ty části měly co nejmenší odpor. No a v poslední řadě tady máme blokaci zápalníku, což je jedna z pasivních pojistek u Glocku. A ta nám vlastně zase klouže tady nahoře po této části. V okamžiku, kdy vy vlastně spouštíte, tak se kompletně celá ta kulisa hýbe. Přejíždí nám přes blokaci zápalníku, která se tím odblokuje a zbraň je schopná vystřelit. Takže právě proto jsme leštili tuhle část a leštili jsme vlastně tenhle klobouček. Tak, pojďme si to všechno hezky sestavit a podíváme se, jak nám to funguje. Zbraň máme v kompletním stavu, pěkně jsme si ji složili a můžeme jít zkusit, jak ta spoušť vlastně teď bude chodit. Mimochodem, vedle mě je bezpečný prostor, takže se nebojte, že tam mířím. Můžeme si natáhnout a zkusit spoušť. No, vy to nejspíš nevidíte, ale věřte mi, že já to cítím. Opravdu ten chod té spouště je mnohem příjemnější, takže za mě všechna ta námaha za to samozřejmě stojí. Přátelé, kdybyste si to chtěli zkusit doma sami, chtěli to udělat doma sami, věřím, že mnoho z vás to už udělalo, věřím, že mnoho z vás přemýšlelo, jestli to vůbec za to stojí, věřte mi, to za to stojí. Díky moc za vaši pozornost, věřím, že se vám to líbilo, že vám to přijde ku prospěchu a někdy příště u dalšího videa se vás budu těšit. Takže hezký zbytek dne, ahoj.